Počkej. Počkej. To je challenge. Oh, damn, ženská, nebo teda damn, ty už nikam nejdeš. Takže zdar lidi, já jsem Extron, tam vás u dalšího dílu našeho Let's Play na hru 7 Days to Die. Vidíte, že už jsem konečně sklidil farmu a to je teda co říct, protože tahle ta farma se nesklízela v podstatě od té doby, co tady je. Ale bych potřeboval tohle kafe ještě někam narvat. Narvu to někam? To poslední. Ty vogo, jak to čumím, to byl speciální rebelský kafe, jinak včera dávali z čerty nejsou žerty, doufám, že jste koukali. Omlouvám se, jestli vám tady budu pšíkat, smrkat, nebo zpívat, nebo já nevím, co se to sakra dělá, když je člověk nemocný, ale chtěl jsem už pokračovat. V každém případě, co jsem dělal za dobu své krátké nemoci, vlastně jsem nemocný jenom dneska, dodělal jsem tady konečně tu ochranou bariéru, kterou chystáme už strašně dlouho, tady totiž spajky nebyly, jestli si to teda pamatujete. A tady jsem ještě vymyslel takový vylepšovák, vlastně pokud zombíci jdou tímhletím směrem, jako je se může stát, oni nechodí z nějakých konkrétních světových stran, ale dobře, kdyby teda šli ze západu, tak půjdou přesně takhle a bývali by prošli, a až tamhle by si někde všimli, a Citron je tamhle nahoře, počkáme na něj tamhle na těch spajcích, tam to bude bezpečný, a tam umřou samozřejmě, tak ještě předtím se zastaví tady a já jim samozřejmě ustřelím kebuly, takže tak tyhle ty spiked wirey, nebo jak se to jmenuje, barbed wire, aha, se vyrábí docela z málo ironu, takže to pravděpodobně vyrábět budeme, samozřejmě tohleto je jako ještě lepší nejspíš, ale a z tohohle můžete udělat vysoký plot teoreticky, takže super, dokonce si myslím, že jsem to dal i na druhé straně, hlavně bacha na ty miny, protože ty tady pořád ještě jsou, vidíte ji, co mě zajímalo, jestli když do toho střelím, tak jestli to vybouchne, zkusíme to? Možná to zkusíme až radši tu 28. noc. No, nevadí, necháme to v každém případě tak, zbývají nám 2 dny čistého času. Mám ještě něco, co chci odložit? Možná, že odložíme ještě tu kukuřici. Přeci jenom to sebou asi tahat nebudu a ten chlebík si dáme někdy jindy. Nebudem to teďka asi moc řešit. Pustíme se do práce. Toto tady taky můžeme pravděpodobně nechat. A potřebujeme se napít. Já jsem řekl, že budeme dělat garáž pro motorku a proto jsem tam připravil už tamhle ten malý vchod. Nejlepší garáž, co jsem zatím viděl, zpracovanou v 7 Days to Die, byla jedna taková glitchová přes vodu, to bychom asi neskonstruovali, navíc nebydlíme uprostřed vody jako někdo. Ale Vedry a Bugs, jestli víte, tak mají úplně úžasnou garáž a já bych chtěl vědět, jestli to vážně funguje. Nevíte-li, jak to mají? Já jsem se vážně inspiroval u nich. Popravdě, já jsem to ani dřív neviděl, než u nich. Někdo by třeba tvrdil, že to viděl, že přece by se neopičil, ale já vám klidně řeknu, že jsem to viděl u nich a přišlo mi to naprosto geniální. Když totiž dáte takhle tyhle ty konkrétní sloupy vedle sebe a vezmete motorku, to bych mimochodem strašně rád opravil, ale pořád nevím jak. Ale ono nejvíc, já vám jenom rychle ukážu, tady tomu ubírá ten shopping basket a tyhle ty věci, ty si myslím dokonce, že možná i jdou opravit. Co k tomu potřebuju? Aha, dobrý, repair kit. No tak jo, tak to potom dáme dokupy, to je dobrý. Tak jo, a tadyhle by teďka mělo jít teoreticky zajet do toho, počkat. Tak, já to samozřejmě udělám daleko větší, jo, jako o tom žádná, ale chci to zkusit, jestli to jde. No. Ty vole, to je hustý. A jsem ve vězení, protože neprojdu a zombíci taky neprojdou, to je dost dobrý. Dost dobrý. No, jinak já jsem, jak jste si mohli všimnout, zrychlil čas a stejně tak jsem snížil durabilitu bloku. Co vám tedy z toho vychází? Jinak teda ten čas jsem zrychlil více jak dvakrát, za to tu durabilitu jsem zdaleka dvakrát nesnížil, ale no, myslím si, že by nám to mohlo trošku ulehčit práci. Prosím, mělo by to být takhle vyladěné, mělo by to být takhle fair, abyste si nemysleli, jestli to nějak moc ulehčuju, ale chtěl jsem, aby jsme tady zbytečně dlouho nekopali a ta epizoda nestratila takovou tu zábavnou náplň, že ano. Nicméně my se nebudeme věnovat jenom tomuto, to budu kopat tak ještě možná minutku dvě, čistě jenom kvůli tomu, abych mohl dát nějaké kameny do míchačky, protože jsem jich za stolik neměl v inventáři, ale potom, dámy a pánové, potom na našem motocyklu vyrazíme na výpravu. My totiž, co potřebujeme, budeme přemýšlet o pevnění, máme. Citrona máme, zbraně, pro boha, zbraně máme úplně úžasné od minulé vlny, jako minule jsme to zvládali s lukem a teďka už konečně to bude stát za to, ale šípu máme taky poměrně dost, takže zbraně máme, nějaká ta světla máme, no ale to je ten problém, dámy a pánové, my totiž máme jenom nějaká světla, když se na to budeme podívat, já si teda vyjedu zase ven,
Dokonalé, to je úplně úžasné. Jinak tohleto, tyhle ty flagstone bloky jsou úplně levné na výrobu. Vidíte, že na to potřebujete jenom 3 cobblestone, já už jsem vám to ukazoval kdysi. A cobblestone vyrobíte v podstatě z jednoho kamene a jednoho kleje, takže to je fakt, fakt úžasné, to, jako, to je teda něco. A můžete si to i takhle vylepšit. A najednou se z durability 500 dostanete, teď to teda nemůžu opravit, a počkat, já si možná vyrobím. No dobrý, z durability 500 se najednou dostanete na 1000? No na 1000, a ono možná, když tohle rozbijete, jestli se to nedegraduje zase zpátky na ten flexstone, těžko říct, no. No, takhle to upravíme, však to spotřebává jenom klej, tak jak je pak copak, že jo, jestli ho máme dost, ten ani teďka nepotřebujeme, pokud děláme jenom cementoš. No a tadyhle, na to stejně nikdo nevidí, takhle je lehce. No ještě tamhle a tamhle. Tak, podlahu necháme z toho, to je pěkný, možná tady. No pěkný. A strop ten potom ještě jaký předěláme, to teďka necháme být. V každém případě máme tady jedno světlo. Máme tady druhé světlo a kdyby byla noc, tak můžeme vidět, že tady je pár pochodní tedy rozmístěných i kolem toho našeho perimetru, ale bohužel jich není dost a já se bojím, že my nemáme žádný zvířecí tuk, takže budeme muset jít lovit, protože taková torče, to se hned tak nevyrobí, to nevyčaruje, to nemůžete jen tak vyhrát fáze kvízu, ne, ne, takhle to nechodí, dámy a pánové, musíte si vyrobit. Tak hele, tady máme nějaký concrete mix, jak se to dělá, dělat se to má 81. Protože kolik budete mít písku, tolik potřebujete ještě, teda respektive dvakrát tolik kamene ještě potřebujete. Tak, nebo co já vím, sakra, jak to funguje, to už je jedno. Tak, ale počkat, ještě se mrkneme, jestli tady nemáme nějaký tukando. Tukando? Tukando? Vidíte ho? Protože já ne. Hele, nebudeme za blbce, projedem si to. Repair kit to si rovnou vezmu. Da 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 da. Ne. Da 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 da. Ne. Da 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 da. Ne. Da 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 da. Ne. Tak buď jsem slepej, nebo tady není. Tady to taky není. A tady to taky není. Možná tady? Ne. No, to budeme lovit jeleny dneska. To je ta pointa. Tak, tohle to mi dej. Tak, takhle. Jo, jasně, a mně zbylo tohleto, z toho ještě musím totiž udělat, chápete, tuhle tu, na ten cement, ano, to je ta věc. Já jsem chtěl říct, že to je konkrétní přísada, ale ono vlastně jo. Vůbec bych se nemýlil. Tak jo, necháme tady ještě něco? Možná, když o tom tak přemýšlím, tak bychom se mohli ještě najíst, což? No, to bychom vážně mohli, ale my tady už žádné jídlo nemáme. Kruci, nebo jo? Nechal jsem tady něco. No, tady šunčičko, no tak jo, kazám šunčičko, co by ne, však jsem si ji přinesl, tak já si ji taky s ním. To dá rozum, tak? Ale jak klesá hodnota, když to citron užírá. No jo, ještě aby sakra ne, to by nedávalo smysl, že jo? Ale takže by to byla fakticky hnusná šunka. A ta měla strašně hezkou texturu kdysi, jo. Jo, a možná bychom se taky měli napít, že? Počkat, já si tadyhle jednu takhle vezmu do ruky. Tohle ještě s ním. Tak, tyjo, ale my jsme toho snědli skoro no třetinu jsme toho snědli, než jsme se najedli pořádně. No to je teda něco. No, nevadí, já věřím, že to zvládneme, ještě si tady uložíme tu hlínu. Trávu tu si nechám, tohle nepotřebuju. A to by zatím asi nějak tak stačilo. Má to furt tu texturu? A to je škoda. Já už jsem vám to sice kdysi říkal, ale tam kdysi tam nebyl obrázek šem, imitation meat product, ale bylo tam vlastně kráva plus slepice rovná se šunka, takže to bylo moc hezké, no to, nebo vepř plus kráva plus slepice rovná se šunka. Nevím, prostě tahle ta plechovka, že takhle vzniká, moc hezký crafting recept, moc hezký. Tak jo, tohle to teda ještě spapám, tohle to ještě upravím, krom jelenu, abyste si, a sakra, krom jelenu, abyste si nemysleli, dámy a pánové, my potřebujeme nějaké součástky do naší motorky, protože já bych rozhodně chtěl najít, pokud možno, ještě lepší motor, ještě lepší baterky, no prostě všechno, ten shopping basket asi nenajdeme, ale tak jako nezlobil bych se, no co vám budu povídat. Tak ještě jednu prosím, no to je nějaký svačinkování tady, jestli budeme jít celou epizodu, tak to za moc stát nebude, hele kalhoty, no náhradní kalhoty, ty se můžou hodit, ty se můžou hodit, tak počkat, ty se oprav. Nemůžu já to udělat? Já vím, že jsem si to trošku degradoval, takhle? Jo. Ne, dobrý, možná jsem to z toho neměl ani svlíkat. Hele, to jsem opravil všechno. No tak krásné, no tak a to potom jo, to potom jo. Tak, naftu tam taky nějakou máme ještě navíc, no i když tohle asi nejezdí na naftu. Tak, jinak, co se stalo za dobu, co nebyla epizoda? Dámy a pánové, povedlo se mi upgradeovat procesor, byla to vážně sranda. Já vám klidně vysvětlím, jak se takový procesor upgradeuje. Dámy a pánové, když už nemůžete přetaktovat ten svůj, což jsem zjistil, že vážně nemůžu, pojedeme tímhle směrem, protože
bych chtěl se stavit u Joela a to není v skutku vůbec daleko na téhle té rychlé motorce, takže pojedeme k Joelovi a ještě dál, jak by řekl Bas Raketák. Oni byli kámoči s Joelem, to je zatajený v té historii. No, v každém případě, takový procesor se vyměňuje dobře za předpokladu, že máte upgradeovaný, teda updateovaný BIOS, no a to já jsem neměl, takže já jsem to všechno přemontoval, dal jsem tam tuny chladicí pasty jako Bender, když si montoval počítač, no, to je zaznamenané nějakým videu, takže mi to teklo všude možně, naštěstí já jsem to utřel, že nejsem tele. No, ale bohužel to nefungovalo. A já jsem si teďka říkal, v čem bude chyba. Počítač při pokusu o spuštění udělal pip, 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 pip. Já jsem si říkal, co to kurňa? A ono pip, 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 pip znamená problém s pamětí, alespoň teda u mé základové desky. Tak jsem si řekl, a sakra, ramka, ne, to je, jak by to mohlo být nekompatibilní, to přece nejde. Hele, fešák, pojď sem, kde pak si? No. Ale no tak, na něčem přece trénovat musím. Minulou epizodu mi to střílení nešlo. No ale ty seš ten nejhorší terč, co jsem kdy měl. Pojď sem. To si... OK. OK, jak chceš. Jestli tě trefím ale lukem teďka, tak to pro tebe je dost trapný. No dobře, tak jsem rád, že se aspoň nestrapnil. Ty. Tak. Krásný, já si myslím, že s tou puškou budeme muset ještě trochu trénovat. Nevadí, pokračujeme. No, takže jsem si říkal, a sakra, nefunguje něco, co mi fungovalo, a počkat, co když je to problém se základovou deskou samotnou, no to by byl průšvih. Naštěstí tomu tak nebylo, stačilo tam vrátit starý procesor, stáhnout aktualizaci na BIOS a potom už to všechno krásně fungovalo. Já už jsem tam jedno auto i nechal, že? No, to nevadí, jako vezmeme třeba cestou zpátky, to by mohlo být fajn. Jo, ale že tak rychle postupuje noc, my budeme muset, jo, budeme muset taky pěkně spěchat. No, máme sice sníženou durabilitu těch bloků, ale čas kvapí, no, takže pohneme, ještě skočíme teda k tomu Joelovi, nebo respektive zajedeme. No, takže všechno krásně funguje, už běžím na i7, jsem naprosto, naprosto spokojený. Jako je to rozdíl, když se dostanete od dvou jádra najednou na nějaké to virtuální čtyři jádro. Nebo co to kecám, sakra, no to je jedno. V každém případě pokračujeme, Joel je otuď kousíček, rovnou za nosem, teda rovnou za sluncem, nebo za Joelovým nosem, předpokládám, že nos má vždycky u sebe. No i když, on je zrovna takový, že by ho klidně i střelil, on je to takový, jak to říct, no. Jo, a jinak, co nemám prej dělat, počkat, no mě to za chvilku vyhodí, honem tam, honem tam, honem tam. Honem tam. Co máš hezkýho? No a jsme venku. Krásný, krásný Joely, byl moc hezký. Někdo mi říkal, že prej mám zavírat tu bránu u něj, protože když ji nezavřu, tak on se mě může naštvat a prej mě tam už nepustí. Vážně mi to někdo napsal z vás do komentářů, takže já se na to budu dávat pozor a doufám, že se nám to nikdy nestane, protože bych nerad hledal nového obchodníka. Tak OK, tohle bychom teda měli. Kde pak je další auto na rozmontování? Tady ne, tamhle? Ne, to jsem už taky rozmontoval. No zpátky ještě nejedeme, jako máme celou noc. Takže budeme pokračovat tímhletím směrem, protože tam jsme ještě nedojeli. Dlouho jsme nebyli v tom army campu, možná, že už se to tam zemři. Kurňa, ona mě ani nevidí. Pohoda. Jo, to je pěkně divný, že mě nevidí upřímně. No, mě to nevadí, ale to jsem nikdy nevybral. Víte, co mě naštvalo? Tak tohle mě nenaštvalo. Kdybych tady našel něco strašně cenného, třeba SMGčko, a mohl jsem ho mít už dávno. To by mě fakticky naštvalo. No nic, nevadí, pokračujeme. Tak, ještě jednu vrstvičku. Něco hezkého? A engine tady máme, ale hlavně máme ty elektrické komponenty, ty se nám budou hodit, protože už víme, že z toho jdou vyrábět světla. A to by se nám fakticky hodili, když už ne torče, tak normální, regulérní lampičky si kdy koupíme. To je to úplně úžasné, pak tam namontujeme naše vlastní součástky, nebude to fungovat a porušíme záruku. Krása, krása, co jiného taky. Tyhle ty electrical party potřebují právě ty. Tak, se divíte, proč vám to tady možná ne... Hele, jelen. Jelene, jelene. Nezdrhej. Možná se divíte, proč vám to neukázalo crafting recept, ale... Void. Ale, ta tráva nemá kořeny. Ty jogo. Dobré, no, jelena nebudeme srážet, ale radši ho normálně pifnem. Pufnem, nebo... Těžko říct. Cože? Matrix jelen. Já už jsem se lekl, že v té pušce mám celou dobu slepé náboje, že se tady strapňovávám úplně zbytečně. Jinak, když zabijím psy tady v téhleté hře, tak vám říkám, že to jsou zombie psy a vůbec vám nelžu, je to tak. Ale tady bohužel nemůžu říct, že to byl zombie jelen.
protože za chvilku ho spapáme, no a dozvíte se pravdu. Takže upřímně vám říkám, jsem nemilosrdný lovec. Ano, nemilodrsný, přesně tak. Tak, kostičky nepotřebujeme. A jdeme dál, nějaké čuňátko, kdyby bylo, já bych se nezlobil. Pokračuje to podle mapy? Aha, na druhou stranu bychom mohli jet. No tak jo, tak to zkusíme. Zacouvej, citrone. Já jsem zrovna včera přemýšlel nad tím, že já vlastně, jakožto řidič, mám vlastně možnost řídit i takový moped, že jo, takovou tu padesátku klasickou, no a přitom já jsem na motorce nikdy neseděl. Jo, to je věc, co? No ono to má sice pravidla silničního provozu dost jako, no tak jako, tak ty se nemění, že jo, to je jasně dáno, ale tam v podstatě najednou musíte být pořád vpravo, jako úplně, že jo, no ale stejně je to zvláštní, že mě to nenechali nikdy vyzkoušet, no, v té autoškole. Ale to už je dávno, pro boha, kdo by třeba nechali, třeba si to už nepamatuju, ten rok a půl, máš něco? No, nevadí, pokračujeme dále. Tyjo, já jsem na sebe tady řekl strašně moc informací, že jo? Procesor, teď jsem řekl, že tyjo, že jsem dělal školu, autoškolu už dávno, takhle. No ty vogo, co ještě prozradím? Citroje, co z tebe ještě padne? Jaká závislost? Ne, počkat, tabák jsme vlastně, teda, o tabáku jsme mluvili na začátku. Ne, to ne, dámy a pánové, od toho jsem se držel dál, já jsem říkal už jako malý tati, já kouřit nebudu. A proč nebudeš kouřit? Protože smrdíš. No, já jsem byl strašně chytré dítě. A také jsem svému otci oznámil, tati, až ti bude 50, tak umřeš. A prosím, bylo mi asi tak 6, když jsem to řekl, takže bacha, jo. A víte, jak jsem ještě pokračoval? A až mě bude 50, tak taky umřu. Ale nebojte, do 50 nám zbývá ještě nějakých 30 a půl léta. To bude dobré. Jinak našli jsme tady nějakou, jak vidím... No dobře, no, já radši něco vyhodím. Ale jak běžej. No dobře, no, tak jo, tak možná si zajezdíme. Aha, oni to nepřeskočí. Tak jsou to troubové? No, jako upřímně jsou. Hele, tamhle ten ale ví, kde jsme. Tamhle ta taky. No dobře, no. Tak při nejhorším je přejedeme, že jo, jaké pak, co pak. Tak, pojď sem. Dobrý, jste mrtví? Jo, ty jsou mrtví, ty nejsou buglí, ty jsou mrtví. Ještě někdo? Ještě na někom si mám poškodit motorku? Ne, já jsem je jenom omráčil, hustý. No tak jo, tak si dáme další kolečko, pojď sem. No dobře, no tohle bylo až moc velké kolečko. Ach jo, měl jsem koupit menší stan, tohle to je moc velký cirkus. Tak dobrý, tu jsem úplně rozsekal. Pojď sem. Taky dobrý. Tak, pojď sem. Dobrý, tyjo, slyšeli jste, jak to křuplo? To bylo skoro jako araši, když ho nevoloupete. To bylo dobrý. Tak počkat, ale já si tadyhle asi slezu, jestli tady nepůjde nikdo z boku. Tak a pojďte, hajdaláci. No. Ty oni nejsou vůbec blbí, vidíte, jak utíkají? A kurňa, nebylo nabito! Neplatí, neplatí, podvod! Slyšeli jste, jak to cvaklo? No a vy jste to určitě i věděli. To je nuda, to je nuda, takhle. No ono za chvilku už máme den, takže se nebojte. Říkáte si, citrone, proč to sakra nezpomalíš? A já říkám, kurňa, nevím. Hele, hele ho. Dobrý. No, ale vypadá to, že jsme tím nikoho tentokrát nezabili. OK, já si myslím, že by mohli pomalu zapomenout, že jsme se potkali před chvílí. A mohli bychom se začít soustředit na rozebírání těchto aut, ne? To si myslím, že by to bylo úplně na místě. Ale no tak, teta. No, to bylo pěkné, hezky jste se nám rozlítla. Ještě pojďte. Nádhera, nádhera. Vodička, tabletky, tablety. Umíte to? Zkoušeli jste to někdy? Nebo nepamatujete vůbec reklamu? Jsem už tak starý. Když ty se hejbeš normálně, s tebou hejbe plíseň ženská. No s tebou taky. Tak. Dobrý. Jako bacha jo, já se sice netrefím puškou, ale tímhletím. Bacha. Dobrý, ještě pod jednou. Tímhletím, no tak teď jsem teda asi pěkně naběh. Dobrý. A seš tuhej jako nikdo druhej. Máš něco? No dobrý, no tak to si nevezmu. OK. Tak jo, já si myslím, že bychom tady mohli pravděpodobně něco vyhodit. Závažička, světlo potřebuju, olej upřímně nepotřebuju, trávu, no, budu potřebovat samozřejmě k léčebným účelům. A tady bychom to asi už měli, za chvilku máme den. Tak můžeme začít montírovat, že jo. Hele, možná, že když se jednou trefím, takže potom už budu střílet dobře. Počkej. Počkej. A kurňa. To je challenge. Oh, damn. Ženská. Nebo teda damn. Ty už nikam nejdeš. Tak dobrý, to máme vyřešené. Pokračujeme v rozebírání.
ve skutečnosti měla určitě 3 zombie děti a Citroni tady akorát rozebírá auto a díky mě by nemohla jezdit na nákup čerstvého lidského masa na trh v blízkém městě, že jo, ale to je blbost z toho důvodu, že tady není žádné zombie město, že jo. Jinak, že je to matka, měla 3 děti a já jsem jí rozebral auto, to je klidně uskutečnitelné. Tak počkat, nemůžeme? No tak nic, když nemůžu, tak nemůžu, no. Olejíček ne, tohle nepotřebuju, ty pojď sem. Tak já to s lidma prostě umím, o tom žádná. Pírka, no vidíte, kdybych býval teďka ještě měl ty hroty, tak z toho můžu udělat, no. Něco, co bych stejně vystřelil do neznáma místo do hlavy svého nepřítele, takže jak je pak co pak, že jo? Co bych byl smutný. Ještě někdo tady? Ne? No tak mě to nevadí, že jo? Co by mi to taky vadilo? Tak, ty půjdeš dolů. Teďka sekera. Místo lopaty, proč sebou tahám lopatu, pro boha? Pro boha. Počkat, já bych si ten padlock mohl dát na motorku, když už jsme u toho. Mám-li ho tam, nebo teda nemám-li ho tam už. Máš něco? Nemáš něco? Padlock, no taky že jo, no dobře, tak já tím pádem tenhle ten můžu skrepnout a sem bychom si mohli nacházet tyhle ty věci, co jsme. Aha, počkat. Takhle, co jsme našli, ty šípy, ne, tyhle ty party. Jo takhle, já jsem to, to jsem teda řidič, já jsem to chtěl dát akorát sem, pro boha, co děláš? Motor neuveze motor, mají snad nějaké problémy jako 2 kohouti na jednom smetišti, čertví, proč? Tak, to by bylo lepší. No, to si myslím, že nám zatím stačí. A jdeme to tady vybrat, dámy a pánové. Přece to tady nenecháme. Tam budou ty největší poklady. Například Twinkies. No, to vyšlo. Jo, Pringles. Pringles tady určitě někde budou. Ne? Kufr. Není plný Pringles, jenom plný ryb. Tady. Někdo by vyhazoval Pringles. Tady Pringles. Víte, co mi to připomíná? Tuka Bell. No, to Kenny. Nebo tu kabel. Tyjo, to je krásné, jak máme sníženou tu durabilitu. No, to je nádherné. Ještě jsem naházal nějaké skill pointy do ničení a jde nám to krásně. Dobře, to si pak vylepšíme. Man Eater. Dobře, no, tak já se na to potom mrknu v každém případě. Teďka to řešit nebudeme. Vy jste mi říkali, ať vyhazuju tyhle ty věci třeba ze sejfu a tak, že to pak můžu jít vylutovat znova. Jako ano, můžu, ale my máme nastaveno, že se nám věci respawnují až někde po 30 dnech a já si úplně nemyslím, že, no to se mohlo otevřít normálně, že za 30 dnů se půjdu podívat do toho samého sejfu, tou dobou už budem bydlet úplně někde jinde nebo tak. Kdyby to někdo neslyšel v minulém díle, tam jsem to myslím taky říkal. Ale to je úplně fukec, máš něco? No, to je krásný overall, úplně stejný jako nosím, no taky bych se jednou mohl převléct, že ano, nevadí, nechme to být. Tyhle ty domečky, kdybych měl prohrabávat, tak tam asi nebude nic úžasného, ale chtěl bych se podívat tady do těch automatů. Co tady? No, aspoň hodinka. Dobrý, něco tady? No to bych si mohl koupit, že za kolik to je, něco za 15 tady? To si představte, kolik je tady pokojů. Tyjo, a vemte si, že tady se ubytovávali všude lidé, tady okolo, a tam se naspořilo jenom 15 tokenu, tak buď tady byla nějaká solidární ubytovná, a nebo je to tím, že jsou všechny ty dveře zacpaný, že prodávali klíče od uzamčených pokojů. Nebojte, to je uzamčený, od tamtud k vám nikdo věci nevezme, no ale že si to tam nedáte, to už vám majitel neřek, že jo. No, nevadí, necháme to tady být, já si myslím, že si možná skočíme. No, krásný, jako tohle to se nám povedlo. No, dobře. Jestli je toto název, nebo nějaké moto majitele, těžko říct si. Nevadí, tady by mohl být název. Ne, to je otevřeno, to je originální název motelu, otevřeno. Nevadí, ale já jsem v každém případě chtěl lovit jeleny a rozebírat auta, takže jedeme dál, dámy a pánové, jedeme. Hele, auto, no vidíte. Tak, jinak, já bych to viděl tak, že po této epizodě si to zase zpomalím, ulovím ještě pár jelenů, rozeberu ještě pár aut a příště, dámy a pánové, proběhnou finální přípravy na zítřejší vlnu. A víte, jakého budou typu? No, myslím, že vás to mohlo zajímat. Vyrobíme si spoustu min, vyrobíme si spoustu miny, myslím to vážně. Vyrobíme si nějaká další světla, které rozmístíme do našeho perimetru. Zhasnu. Tak. A samozřejmě seženeme u Joe'a ještě další náboje, to dá přece rozum. No, nevadí, já si myslím, že by to pomalu mohlo být asi všechno z této epizody. O co vás ještě nechci ochutit, tak je tenhle ten... Heleho, fešák! No, pojď sem, ty šmoulo. Víte, proč jsem řekl, že šmoula, protože teďka jsou v peny. No, ne, samozřejmě kvůli tomu ne. Pojď dolů. Tak ne, pojď ty nahoru. Dobře, ale ty jsi nevypadal moc jako popelka. Mám místo?
Máme místo, skrepneme, máme místo. Pár babek. Hele, tohle je knihovna. Tak to jo, tam žádná. Co to z toho padlo? No, těžko říct, těžko říct. Tohle to si přečtu, co tam máme. Jo, jasně, to budou zase, tenhle ten quest už jsme vzali asi třikrát. No dvakrát, no ani jednou jsem ho nesplnil, protože jsem nemohl, nezapočítalo mi to toho ležícího zombíka. Víte, tohle to byl quest, že máte pozabíjet všechny druhy zombíků v podstatě. Nebo nějakých asi 6 druhů zadaných. A ono bohužel, říkám, nezapočítalo mi to toho ležícího. Tohle to už jsme, myslím, četli? Nevidím tam nikde noun, tak asi ne. V každém případě tyhle ty slugshoty, pokud se pamatuju, tak s nimi jde střílet na delší vzdálenost. Hele, sledgehammer schematik, to už známe. Hele, flaming arrows, to známe? Noun. Dobře, no tak to bychom si mohli ale vyrobit na tu vlnu, to by bylo husté. Mě zajímalo, jestli se to dělá, čekej, flaming? Jo, dělá se to z těch, no těch i pár máme, ale to bychom i, jo, na to potřebujeme víc tuku. No nevadí, jak na to se ještě juknu, jestli třeba nenatrefím na nějakého toho jelena. No bude to. No jo, tak jo, tak dneska jsme to, hele, tebe potřebuju. Dneska jsme to trošičku, takový zájem o literaturu jenom díky mně, panečku, já jsem ale dobrá osobnost, jo, vedu tady mládež ke čtení. Cítím se dobře, o ano. Dobře, nevadí, ty než se sem dobijou, tak já uteču zadním vchodem. To doufám, že mě neslyšeli, že je tady zadní vchod. To by bylo zlé. To by bylo velmi zlé. Počkat, ale ta durabilita je snížená i pro ně. Teď mě tak napadá. To je zlé, to je zlé. Tak jdem spěchat. Protože nechci si... Aha, ono už se to otevřelo, dobře. Jo, oni očividně nevědí, kde jsem, troubové. Hele, pistole. Tak. Aspoň mi to zvýší crafting level. OK, jak chcete. Nabuším, mám trošku vědomostí do hlavy. Ještě někdo? Ne, nikdo nechce dostat bichlí po hlavě. No, nevadí, no. Mám pravda, že nemám zrovna bichlí, ale myslím si, že tyhle ty už protestovat nebudou. Hele, zase Flaming Arrows, jaká byla šance? Těžko říct. Nevadí, ještě tyhle ty knihovny vzadu. Pak mrknem ještě do skladu. To vás přece nemůžu ochudit. Kdo ví, co tam bude, že jo? Já nevím, co si takový knihovníci tady schovávali, takovou tu nejokořeněnější literaturu, jako třeba 50 odstínů šedí, to mají určitě právě vzadu. No je těžko říct, jestli to právě se zombíky tady někdo provozoval, no, protože přece jenom dáte jim roubík, oni vám uhryznou prst. No ale říkáte si, proč uhryznou? No protože čelisti jen tak neudržíte obyčejným roubíkem, že ano. No nevadí, to drží vazy a ty už jsou dávno. Ten tam, jak by řekli zombí, teda oni by respektive nic neřekli, že jo. Tak, otevři se sezame. Sezamová semínka. No, prosím, no bagetu, prosím bagetu, knihovně musí být bageta. No, vydá, tohle to jsme, aha, to jsme znali. Nevadí, aspoň hunting barrel, jo. Lepší? A lepší ne, ale dáme to dokupy, no. Nevadí, co tady nechám? Pírka tady můžu nechat, to nepotřebuju. Tak jo, já si myslím, že by to bylo asi pro dnešek všechno, takže já vám děkuju za sledování tohohle videa. Doufám, že se máte fajn a já se pokusím pospíšit k vám s dalším videem, tentokrát už vážně. Tak jo, takže díky moc, dobrou noc a příště u Joela. Čau, čau.